téma, které v jedné prezentaci zaznělo a v jedné prezentaci nezaznělo. A to je způsob financování fakulty a způsob, jak vyvážit výuku s vědou a tak dále. Úmyslně hledím na Petra Skálu, protože toho se ptám. No. Já jsem o tom nemluvil, pokud se nemýlím, tak na jednoho studenta máme 34 nebo 35 tisíc. Něco takhle. Takže každý student nám přináší tolik peněz, takže asi to se dá i vypočítat to, kolik, když budeme mít 18 studentů, kolik těch peněz budeme mít za studenta. Co se týká té vědy tak, a grantů určitých, tak si myslím to, co třeba se rozjíždí, už to funguje na naší katedře, kdy přímo jeden z našich kolegů je přesto machr a umí tyhle ty věci dávat dohromady, tak to je asi cesta, jak získávat ty peníze z dalších možných zdrojů, či z grantů a tak dále. A ještě další možný zdroj si myslím, že je ten, že zase souvisí to s tím, že naši absolventi někde působí ve firmách a mají tam nějaký problém. A oni ten problém, kdyby dali zase nějaký projektový kanceláře, tak za to bude chtít různý peníze a někdo si jim bude muset věnovat. Když by ten problém dali nám, kdybychom našli nějakého studenta, nebo 2 studenty, nebo 3 studenty a oni to řešili, tak by získali třeba pro univerzitu peníze, ten student by získal peníze a když měl obrovskou výhodu to, kdyby šel do praxe, tak by řekl, pánové, já už jsem něco udělal, podle mě něco funguje, nebo je vyřešen nějaký problém z odpadu a tak dále. Čili tohle není má myšlenka, tohle je myšlenka jednoho docenta z konkurenční vlastně, nebo sousední fakulty, kdy mi tohleto vysvětloval a říkal, že my se často stavíme do fronty na grant, kde je 50 zájemců, otevřou se dveře a vyhodí se 3 granty a tam se všichni o to poperou. A tady nacházet právě ty peníze u těch firm nebo řešit nějaké problémy, kde ty obce mají třeba na to příslušné peníze, že by bylo dobré tam šahat, protože tam ta fronta není a tam nás čekají. Já jsem neslyšel prezentaci Petra, takže nemůžu to doplnit, ale asi bych skončil. Já jenom, když jsi zmínil, že na naší katedře je jeden machr na získávání grantu, já jenom, když se podívám tady do první řady a do oblasti řečnického kurzu, tak vidím 2. Tam, ano, máš pravdu, Petro, tam je spíš otázka, že já jsem myslel pana kolegu Kasla. To dobře. Tam ty granty účtuje, nezískává. To je účet. Ano, máš pravdu. Spíš jsem myslel, ale že ano, že problém je spíš to, jako tuto problematiku, tak jako ty proučtovat, tak tomu musíte mít toho odborníka, takže asi se zklamal. Odpovědi, takže beru tu poznámku. Musím se pana kolegy zeptat, co dělá. Můžu? No, jestli teda Petra nechcela. Ne. Pokud jsem chtěla rád. Ne. Petře, já bych tam, vlastně to trochu souvisí s tím, o čem hovořil Vojta Novotný. My vidíme jako velký problém takovou nekompatibilitu nebo ne, prostě, já bych to tak nazval, abych to tak ponechal, v současných doktorandských oborech, že skutečně doktorandi by měli mít možnost mít školitele z jiné fakulty. Máš toto ve svém plánu? To je otázka na tělo. Protože je to jako podle statutu školy nebo podle směrnic nebo vysokoškolského zákona, je to reálné vůbec? Náš případ třeba naší katedry je ten, že učíme víceméně spíš na té staré lesárně, dřevařinu, pozemní stavby, než na ekologické části.
Takže by bylo asi nějakým způsobem dobré si udržet tu úroveň těchto dvou víceméně přátelských fakult. O tom jsi se jistě zmiňoval. Já s tebou souhlasím. Jestli je tady nějaká možnost mít nějakou záruku v tomhle směru. V současné době v podstatě může školit v daný oborový radě ten, kdo je na seznamu školitelů. No. Jestli se nepletu, opravte mě, pokud se pletu, Petr zasadil asi, tak dnešní stav je takový, že by to měl být člověk z fakulty, z univerzity. Byli na vědeckou radu může být schválený externí školitel. Bylo to i na staré fakultě, akorát se týkalo pouze lesnických oborů. Našich oborů zájem o tohle to nebyl nikdy. Pokud tato možnost, no to se docela divím, protože jste to několikrát zmiňovali, ale pokud tato možnost existuje, tak pak samozřejmě jsem pro, protože sám školím na fakultě stavební doktorandy ČVUT a vím, že tam, a dokonce ještě jako nedocent jsem tam začal školit, zatímco tady jsem nesměl, tak vím, že tam mě schvalovala vědecká rada. A pokud tenhle ten princip, a to se přiznám, to teda jsem takhle načtený neměl do teďka, tak pokud tento princip je tady, tak proč ho nevyužít? Já jsem pro. Já jsem ale do teďka žil v domnění, že prostě školitelem musí být člověk minimálně teda z univerzity. No, my máme několik takových případů na katedře. Jinak samozřejmě to, co říkáš, já naopak si myslím vůbec, a neplatí to jenom pro doktorandy, že stávající stav, kdy za každou cenu chceme něco učit, chceme něco garantovat, chceme něco školit a přitom víme, že ve vedlejší budově to umějí líp a je tam lepší odborník, to je neudržitelný odborník s námi. Myslím si, že se musíme pokusit na všech těch úrovních, o kterých jsem teďka hovořil, nejenom v doktorském studiu, tak se musíme pokusit o to tam, kde to bych řekl, skřípe, třeba není ta situace ideální, tak se to pokusit napravit. Petra Skleničky právě, jako kde vidí hranici mezi tím, co o čem teďka zmiňoval, hlavně těch odborníků, mezi růstem lidí na fakultě naší, s tím, že se rozšiřují jakoby ty nůžky z hlediska záběru těch témat, které fakulta jakoby pokrývá, a mezi tím, kde to je nezdravé. To znamená, že jsou odborníci, kteří třeba to dělají lépe než u nás někteří lidé. A chtěl bych se tady si by mohl být konkrétní, v které věci si myslí konkrétně, že by měly být jakoby učení od jiných. Které věci teďka myslíš třeba předmět, abych jmenoval přímo? No, nejdřív odpovím obecně. Myslím si, že tady je to několik let zpátky, několik málo let zpátky, kdy nebyly dokončeny takzvané vnitřní evaluace, což si myslím, že byla velká chyba, že se to nedotáhlo do konce, protože ty vnitřní evaluace měly zajistit, aby ten, kdo je nejlepší v rámci univerzity, to učil pro všechny fakulty, když to zjednoduším. Jednotlivec, katedra. Bohužel toto se nedotáhlo. Dneska, jestli mám správné zprávy z rektorátu, tak se uvažuje o znovu obnovení tohoto procesu. Nevím, do jaké míry můžeme spoléhat na to, že tentokrát to dotažený bude, protože samozřejmě každá fakulta si chrání svoje. A myslím si, že to, co jsem řekl, nemůže platit za každou cenu. To máš pravdu, že potřeba vychovávat, a je v současné době už někdo nadějnej, který začíná publikovat, byť třeba ještě nedosahuje kvality jako člověk, úplně kvality jako člověk z vedlejší fakulty, který je na špičce. Pojďme tohoto našeho člověka podporovat, pokud má výsledky, začíná mít výsledky a jde správným směrem. Ale chceš-li konkrétní případ, velký případ, kde si myslím, že to je na škodu věci a na škodu zejména studentům, protože nedostávají to nejlepší, co by mohli, a týká se to zrovna vaší katedry, a to je meteorologie třeba. Kde si myslím, že když třeba profesor Pavel Pech byl teďka u Waminga, když byla státní doktorská zkouška, kde seděl profesor Labzuba, výborný meteorolog, který si myslím, že je v penzi v současné době a mohl by okamžitě nám pomoct výukou a tak dále, a tak dále. Myslím si, že těch možností je několik, doktor Seifert, kdokoliv, ale myslím si, že vždycky musíme zajistit, aby ta výuka byla kvalitní. V momentě, kdy ten stav jakoby je na hranici, a zbytečně bych řekl, tak si myslím, že to není zdravá situace. Takže tady někdy bych viděl tu hranici.